Poděkoval za pozvání, je mi ctí, vlastně to poprvé, kdy přednáším zde na právnické fakultě, ačkoliv jsem zde byl na nějakých poradách a schůzích, ale vlastně už před mnoho lety, takže bylo opět zajímavé projít si ten interiér, který je tak nádherný. Takže bych rád vám poděkoval sponzorům a já jsem zvyklý, tak jak působím, pokud možno, vést přednášky ve formě diskuze, takže navrhuji, že načrtnu nějaká témata a zapojte se do diskuze, ať už je to otázkou, ať už je to komentářem. Žádné otázky, pravidla jsou žádné otázky, nejsou hloupé otázky, takže opravdu se do toho puste. To, co budu vysvětlovat a říkat, je situace ve světě a v České republice a samozřejmě mohou být různé názory, takže udělám to tak, aby byla co největší možnost pro diskuzi. Čili ten nástin začnu situací ve světě, aby jsme měli jako globální přehled nebo koncept, pak se podíváme na ty dimenzi české ekonomiky, co dělat s nynější situací, máme šanci být nezávislí od dění v Evropské unii, v Evropské monetární unii. No a když budu mít čas, tak vám řeknu něco o projektu IDEA, který jsem inicioval před několika lety. Když nebude čas, tak si to můžete samozřejmě všichni najít na internetu. Takže to je tak asi tak směrem. Takže podívejme se, co nás čeká, co se děje a co nás čeká ve světě. Já vím, že se na to díváte správně hlediska, budu se snažit to zohlednit do určité míry, ale samozřejmě dívám se na to pohledem ekonoma, který ale musím zdůraznit, vždycky dává velký důraz na právní funkčnost právního systému, jak se ekonomika pohybuje vlastně v rámci pravidel nebo nedostatku pravidel dané právním systémem. Takže ten základní rys, který bych chtěl zdůraznit, je, že jsme ve světě, který se liší od toho, kde byl před nějakými 10-20 lety, tím, že je mnohem větší míra nejistoty. Jakkoliv to měříte, na cokoliv se díváte, ten rozptyl, fluktuace, variance všech možných veličin je mnohem větší, než byla dřív. A musíme si na to zvyknout. V takovém tom praktickém kontextu, který je dobrý, jak se na to podívat, je, když to trochu přeženu, tak dřív člověk nastoupil někam do podniku, zůstal tam celý život a šel do penze. A teďka ten samý člověk v průměru může mít 5, 6 až 10 zaměstnání, no a mezi tím přechází ze zaměstnání do stavu nezaměstnanosti nebo přímo do na jiné místo a když přijde do nezaměstnanosti, pak zase do zaměstnanosti. Takže ten samý člověk může mít vyšší životní standard v určitém smyslu, že bude mít třeba vyšší příjem, ale je tady mnohem větší nejistota.
Takže to je jeden příklad, ale může si najít příklad kdekoliv. Fluktuace na finančních trzích, mnohem větší výkyvy, než které jsme si byli zvykli, na které jsme si zvykli předtím. Ten druhý rys je, že jsme ve světové ekonomice, která prošla největší recesí od dob velké krize z 30. let a nyní bohužel zpomaluje a v Evropě řada ekonomik, včetně české ekonomiky, vstoupila opět do druhé vlny recese, takže je takové to dvojité V, kdy ten pokles je nejenom jeden, ale opakující se. A je zde dopad i na rychle rostoucí ekonomiky typu Číny, Indie, Brazílie a tak dále. Čili ty očekávané trendy jsou, že v Číně dojde k výraznému zpomalení, možná oživení v příštím roce, ale nikdo si tím není jistý. No a Evropská monetární unie, eurozóna, zažije pokles jako celek, i když tam bude určitý rozptyl napříč zeměmi. Spojené státy si vedou poměrně dobře oproti Evropě, ale i tam ta konjunktura, která nyní již trvá 2 roky, je velmi pomalá. Je to ekonomika, která je zvyklá na to, že potřebuje růst víceméně o procento víc, než které roste. Ona roste mezi 1 až 2 procenty, nyní potřebuje mezi 2 až 3 procenty, aby byla schopná vytvořit dostatek pracovních příležitostí na to, aby se snížila nezaměstnanost poměrně vysoké úrovně, na které nyní je. Takže tady to máme zobrazeno. Vidíte ten velký pokles během recese na konci minulého desetiletí, potom vzestup a nyní to zpomalování. Modré země jsou ty vyspělé země, jsou částí OECD, červeně jsou země, které jsou méně vyvinuté, v průměru rychleji rostoucí než ty vyspělé ekonomiky. Tady vidíme Evropu oproti zbytku světa a když se podíváme právě na ty, tak řekněme, začněme Spojenými státy červeně, vidíme, že výrazně jsou v pozitivu po tom velkém poklesu, který byl předtím. Nyní Evropu, největší evropské země, ty 3 největší eurozóny země, Francie, Německo, Francie, Anglie, dohromady a pokles. A samozřejmě ta G7 největších zemí někde mezi těmi. Takže tak, abych na úvodem, aby jsme viděli, jak víceméně si ta světová ekonomika vede. Tady je stav v minulém roce 2011, nejlepší predikce pro nynější rok a potom pro budoucí rok. A právě uprostřed vidíte červeně označené ta Evropská monetární unie, to znamená eurozóna, negativní tempo růstu predikce pro tento rok. Česká republika, jak uvidíme, taktéž, i když není v eurozóně. Spojené státy, to oživení pokračuje, jak jsem říkal, není dostatečně rychlé. Finanční systém se stabilizuje rychleji než kdy v Evropě, takže tam je postupný velice pozitivní progres v tom. Zlepšuje se trh práce a důvěra spotřebitelů, ale jak jsem ji říkal, je potřeba, aby ta ekonomika rostla rychleji. Ta otázka je, jestli nyní po zvolení Baracka Obamy prezidentem, jestli dojde k dohodě mezi republikány a demokraty. V Americe ten hlavní problém je politický problém, neshoda, nedostatek dohody. Ten ekonomický problém v rámci stabilizace ekonomiky a tak dále je již mnohem více vyřešen. Čína, jak jsem řekl, zpomalení a je zde velký otazník, co se stane s novým vedením. Bylo zvoleno nové vedení komunistické strany a bude otázka, jestli budou schopni podstoupit další reformy, které potřebují, zejména v bankovním sektoru, ve finančním sektoru a do jaké míry budou schopni nastolit opět pozitivní dynamiku. Čína je nyní dostatečně již velká na to, aby spolu určovala spolu s dalšími zeměmi to, co se bude dělit globálně v celém světě. Jestliže Čína poroste rychle, je větší pravděpodobnost, že zbytek světa poroste taktéž. No a jsme u Evropy a uvnitř Evropy, teda u eurozóny. A zde je jasné, že ty institucionální změny, které jsou nutné k celkové úplné stabilizaci, zabezpečení dalšího fungování, se neuskutečnily. Není stále ještě dohoda na té úrovni celoevropské nebo přinejmenším v eurozóně. Řecko stále v situaci, kdy ačkoliv podstupuje velké reformy, tak stále insolventní, stále je tam recese, HDP, hrubý domácí produkt, jako indikátor celkové výroby pořád klesá, takže i když Řekové, řekněme, už nezvyšují dluh, tak dluh vůči HDP stále stoupá, protože ten jmenovatel HDP klesá.
Ty nejslabší země bojují s vysokou mírou nezaměstnanosti. Řecko, Španělsko mají obrovskou míru nezaměstnanosti a samozřejmě s tím spojená velká míra nestability. Restrukturalizace probíhá, tam jsou opravdu výrazné změny, ale zatím to není dostačující na to, aby se tyto ekonomiky schopily a dostaly se z recese, to znamená poklesu, do pozitivního tempa růstu. Takže tady máme určitý pozitivní jev v rámci těch zemí, kterým se jako říká PIGS, to znamená Portugalsko, Itálie, Řecko a Španělsko, ale není to dostatečné na to, aby se tyto země dostaly dál. Takže tady vidíte ta cyklicky očištěná primární salda, to znamená, když se odečtou množství, kolik ty země musí vydávat na to, aby obsluhovaly dluh, tak jak vypadají jejich veřejné finance a vidíme, že ty země, které se potácejí v nejistotě, Itálie, Řecko, si nakonec vedou poměrně dobře, protože vlastně to primární, to co zbývá, tam jsou již schopni mít i přebytek. Tady vidíme tu dynamiku toho a opět vidíme ten velký pokles, velké schodky, ale potom výrazné zlepšení právě v těchto zemích Řecka, Itálie, Portugalska, Španělska. Ale dokud jsou zatíženy tím, že musí velkou část toho, co vytvoří v rámci HDP každý rok, použít na splácení dluhů, tak de facto mají velký deficit, i když ten primární deficit sám o sobě není již tak velký a de facto v poslední době už je to přebytek. A teď se zamysleme, jako jsme studenti, jsme vědci, že jo, co to prostě pro nás znamená, tak v oblasti ekonomie, vy se můžete zamyslet v oblasti právních, co to znamená. Je to obrovská příležitost samozřejmě, je to laboratoř, která nám ukazuje, dává možnost zjistit, jak fungují ekonomiky, celé ekonomické systémy, celky, jako je Evropská unie a tak dále. Samozřejmě to bude využito ve formulaci hospodářské politiky, jak se má formulovat optimální hospodářská politika. Obrovské zvýšení významu nadnárodních, globálních vztahů v ekonomice a do jaké míry jsou trhy racionální nebo iracionální. No a v posledních letech bych řekl, že byl velký důraz na monetární aspekt v makroekonomii. Nyní se opět dostáváme do situace, kde je velký zájem o fiskální problematiku, ta, která byla zatlačena do pozadí, málo kdo ji studoval, začíná to být mnohem více v popředí. Přesuníme se teďka, možná jestli jsou otázky ohledně globálu, možná, že můžeme si dát pár otázek v tomto oblasti a pak přejdeme k České republice. Že ano, to znamená to uvolňování, monetární uvolňování, ano. Čili ta otázka zní, do jaké míry, nebo jaký je názor na to, že to velké monetární uvolňování, ke kterému dochází v Americe, ale teďka už postupně i v Evropě, může vlastně mít neblahé negativní následky pro ekonomickou rovnováhu, růst a všechno. Názory se různí. Můj osobní názor, který se shoduje, bych řekl, s velkou částí spektra v této oblasti, je, že dokud tyto ekonomiky, Amerika a jiné ekonomiky, jsou hluboce pod svým potenciálem, to znamená, nejsou na úrovni, kde využívají plně pracovní síly, strojní zařízení a tak dále, takže tam není tak velké nebezpečí, protože ta monetární expanze se nepřeměňuje v inflaci. Ve chvíli, kdyby nastala prudká konjunktura, tak potom bude velkým uměním pro centrální banky, aby rychle odsály to oběživo, všechno tu likviditu, kterou do ekonomiky napumpovaly, včas, než se ta poptávka, která se bude zvyšovat, přemění z růstu na růst cen. No, takže zatím myslím, že není problém, ale bude to otázka v budoucnu, která bude velice, velice urgentní. Takže otázka, máme krizi. Dělejme si veřejné mínění. Kolik lidí si myslí, že jsme v krizi? Je to subjektivní věc? Dobře. Kolik si myslí, že nejsme v krizi? Já bych řekl, to je tak půl na půl. Dobrý, to je dobrý začátek. Tak jo, já myslím, že to je opravdu otázka, jako jak budeme interpretovat statistiky, fakta, že jo, názory. Já vám dám
nějaký přehled, který vidím jako důležitý, může to pak doplnit svými pohledy, samozřejmě, já si říkám, je to pohled z ekonoma. Takže já bych řekl tady na jednu stranu nezaměstnanost, a ukážu vám k tomu a tabulky a grafy, abyste viděli přesně, co to je, nezaměstnanost podstatně vzrostla. No, že v tom smyslu opravdu vidíme, že to je problém. Na druhé straně v mezinárodním srovnání je stále ještě relativně poměrně nízká. No. Nemáme příliš hluboký deficit veřejných financí, ani vysoký dluh, takže v tom smyslu si vedeme velmi dobře. Na druhé straně ta dynamika je taková, že jsme začali prakticky téměř s nulovým dluhem po sametové revoluci. Měli jsme dluh, měli jsme pohledávky, nebyl to velký čistý dluh a ten jsme podstatně zvýšili. No, takže si vedeme mnohem hůř v té dynamice než státy, které začaly s velkým dluhem jako Polsko a Maďarsko a víceméně ho udržovali na té samé úrovni a nezvyšovali. Současně máme recesi, je to dlouhá recese v situaci, kdy jiné země v regionu si vedou dobře. Je to vlastně podruhé. V druhé polovině 90. let jsme byli jediná země v regionu, která šla do recese. Takže zcela jasně jsme si tu recesi tehdy přivodili sami, protože vnější šoky byly stejné pro sousední ekonomiky jako pro nás. Nyní je to do určité míry ta samá situace. Polsko roste, Slovensko roste, Rakousko, Německo roste, některé pomaleji než jiné, ale všechny jsou ještě v plusu. My jsme jediná země, která už dlouhou řadu čtvrtletí je v mínusu. Čili zase otázka, co se děje. A je tady samozřejmě to rozčarování z míry korupce, klientelismu, veřejné mínění, to potvrzuje v různých šetření. Vidíme to chování domácností, podnikatelů, značná skepse ohledně dalšího vývoje. No a je, myslím, férové říct, že nejenom experti mají problém rozeznat, jak teda vlastně ta hospodářská politika je formulována a jakým směrem se ubírá, včetně nás, kteří jsme v Národní ekonomické radě vlády, ale veřejnost jako všeobecně taktéž. Čili je to situace, která není úplně přehledná v tomto. A máme zde samozřejmě dlouhodobější problémy. Podle různých institucí ztrácíme konkurenceschopnost. Je tady problém korupce, nekvalitního institucionálního prostředí. Ty ekonomické ztráty z toho pak následují jak v rámci modelů, tak v rámci statistik, které se sbírají a vyhodnocují. Takže tady je otázka, do jaké míry právě, když jsme to nazývali krizí nebo ne, do jaké míry je to otázka identity, morálky, ideálů a tak dále. Čili to je k diskuzi. A kvantitativně toto je jeden ze statistických výpočtů a modelů, kde vidíme naši konkurenceschopnost v různých oblastech, tak jak to měří Světové ekonomické fórum a co máme. My jsme ta modrá barva, ta černá barva jsou ekonomiky, kterým bychom se chtěli podobat ve smyslu, že jsou, je tam hodně inovace, je tam hodně dynamiky, je tam prostě určitá míra, řekněme, transformace, kterou bychom taky chtěli vidět. No a vidíme, že v některých oblastech, jako třeba makroekonomické prostředí, jsme víceméně na stejné úrovni, ale v některých jiných kvalita institucí, inovace a tak dále jsme podstatně méně schopní. Tady vidíme ty faktory, které jsou viděny jako nejvíc komplikující, například situaci v podnikání. Zde máme korupci, neefektivnost vládní byrokracie, daňová pravidla, regulace, něco, co mají samozřejmě, o co se zajímají nejen ekonomové, ale právníci a lidé z jiných profesí taktéž. Takže podívejme se na tu českou recesi, kterou teda zde máme. Podle posledních údajů, které vidíme, je to táhlá recese, není hluboká, ale je táhlá, je to opravdu problém, že to není jenom krátký pokles, dip, ze kterého se rychle dostáváme ven. Je odlišná od té první recese, kterou jsme měli, která byla přivozena zvenčí. Tato naše je samozřejmě podmíněna tím, co se děje okolo, protože jsme otevřená ekonomika, takže to zpomalení, které vidíme v západní Evropě, nás ovlivňuje silně, zvlášť teda německé zpomalení, ale je zde mnoho interních faktorů. Jo, takže tady vidíme, že
jde o recesi, která je trošku jiného charakteru. A proč je to problém? No, první problém je, že to má obrovské důsledky pro plnění státního rozpočtu. Nynější vláda má velký zájem na tom, aby ten schodek rozpočtu stlačila pod úroveň 3%, což je dáno maastrichtskými kritérii. Tato kritéria mimochodem jsou dost arbitrální. To není, že to nějaký ekonomický model propočítal, že 3% HDP je optimální schodek nebo maximální schodek. Jestliže by to 2,5 nebo 3,5, je to prostě úzus, který byrokrati si se dohodli, že je to něco, co je v pořádku. Ale nicméně se hodně používá, takže se vláda snaží dostat se pod 3,5%. No a ten očekávaný růst HDP je ta veličina, která se používá potom pro hospodářskou politiku, omezování a různé škrty a tak dále. Pak je tady ta otázka té vyšší zranitelnosti. Jestliže opravdu závisíme velice na tom, jak si povede Evropa, a to je jediné to, co nás táhne nahoru, to znamená export, no tak potom jsme zranitelní, jestliže by ten vnější šok v rámci evropského chování, evropské výkonnosti byl negativní. Takže podívejme se na to, tady vidíme HDP, černá čára, křivka, vidíme konečnou spotřebu, červená křivka, a vidíme vývoz. A de facto vidíme, až do nynějška to byl vlastně vývoz, který nás tahl nahoru v posledních pár letech, ale i ten se utlumuje, no a HDP klesá společně s těmi elementy, které jej určují. Takže je otázka, do jaké míry ta závislost na Evropské unii nebo na EMU. Samozřejmě jsme velmi závislí, jsme veteřiná ekonomika, čili v tom smyslu to přispívá, ale ta dominantní role je role domácí poptávky. A zde vidíme všechny elementy, které zde jsou, ať už jsou to rodiny, domácnosti, ať už to jsou podniky, ať už je to vláda, všechno nás tahne směrem dolů. Do jaké míry bychom mohli diverzifikovat export? Můžeme do určité míry, ale všechny modely a zkušenosti z jiných zemí ukazují, že hlavním partnerem pro nás bude dlouhodobě Evropská unie, i kdybychom podstatně diverzifikovali export do jiných zemí, ať už je to Indie, Čína a Turecko a tak dále. Takže tady vidíme ty výdaje na konečnou spotřebu, tak zase vezměte si tu černou křivku HDP, která ukazuje všechny ty hlavní toky, a pak vidíte ty determinanty, které jsou tam, a vidíte, ať už to jsou domácnosti, ať už je to vláda, obojí nás táhne do negativních čísel. Takže v tom smyslu všechny ty elementy, včetně teda investic, bychom je zde měli, nás tahnou směrem dolů. Tady to máte ve srovnání s jinými zeměmi a vidíte, že obdobně jako my, Maďarsko například je ve špatné situaci, Maďarsko má obrovský politickou krizi, která se nedá s námi vůbec poměřovat. A ty ostatní země, ať už je to Polsko, Slovensko, Německo, tak si vedou lépe, jak jsem již naznačoval. Mnoho lidí, tady byla ta otázka, do jaké míry je zde problém s inflací. Inflace ve světě všeobecně není momentálně problém. U nás taktéž ne, de facto tu inflaci, kterou vidíme, ta je do velké míry způsobena administrativními opatřeními. Zvýšili jsme daň z přidané hodnoty do začátku roku a další opatření, která zvyšují ceny. Takže v tom smyslu to není inflace, která je způsobená přílišnou poptávkou, přehrátím ekonomiky tam, kde bychom se museli obávat dalších stimulačních opatření, která by mohla tu inflaci ještě více zvýšit. Trh práce. Jak jsem již řekl, ta nezaměstnanost podstatně vzrostla a je otázka, co si z toho jako máme vzít, jaké ponaučení. Já sám jsem velice na to citlivý, protože jsem ekonom práce, studuji často otázky vztahující se ke mzdám, k zaměstnanosti, nezaměstnanosti, a vím nejenom z ekonomické teorie a praxe, ale i z jiných společenských věd, psychologie a tak dále, že velká míra nezaměstnanosti, a zvlášť dlouhodobá, má velice negativní efekt na jednotlivce, kteří jsou nezaměstnaní, má to efekt na chování celkové společnosti a má to efekt samozřejmě na kriminalitu a další elementy. Takže v tom smyslu, jako mít nezaměstnanost poměrně nízkou, je velice žádoucí z ekonomického hlediska, ale i z hledisek jiných.
A zde myslím, že ten důvod, proč nemáme tak vysokou nezaměstnanost, jako bychom mohli mít, je, že vlastně reálné mzdy taktéž poklesly. Takže v tom smyslu je tady přizpůsobení negativní dvěma směry. Vyšší nezaměstnanost, nižší zaměstnanost a snížení mezd, reálných mezd. Takže tady je dobrý obrázek, jak se je zajímavé se dívat na trh práce a sice dívat se na počet nezaměstnaných, to je zaměstnanost, ale taky na volná pracovní místa. A když ten trh funguje dobře, tak tyto dvě veličiny jsou si velmi podobné. Že lidé přecházejí ze zaměstnání do zaměstnání, mezi tím jsou nezaměstnaní, řekněme, nějakou dobu, ale existuje dostatek pracovních příležitostí na to, aby našli nové místo. A jak vidíte, během recese se tyto dvě křivky velice od sebe vzdálí. No a to způsobuje právě nezaměstnanost a často dlouhodobou nezaměstnanost. My jsme si tím prošli během té velké recese, kterou si prošel celý svět. Pak se ty dvě křivky začaly přibližovat a pak jsme jako jediná země v regionu začali jít do druhé recese a zase vidím, jak se ty dvě křivky od sebe oddalují a je to ten vlastně dynamický pohled na trh, který my pak zobrazujeme nezaměstnanosti. Tady vidíte ty míru zaměstnanosti, míru ekonomické aktivity. Podívejte se na ty modré vertikální přímky. To je míra nezaměstnanosti měřená k ose na pravé straně. A tady vidíte na počátku, jak ta nezaměstnanost u nás je celkem normálně poměrně nízká, okolo 4-4,5%. Pak během recese, velké recese jde nahoru, jde zpět zase na 4-4,5%, tam, kde by dlouhodobě jsme očekávali, že bude. A bohužel nám poskočila o 50% nahoru z těch 4-4,5% na 7%. No, a tam se drží a bohužel nejsme schopni ji snížit. Naopak dá se očekávat, že dojde k určitému zvýšení. Tady je ten růst reálných mezd, jak vidíte, v posledních několika čtvrtletích dochází k poklesu ve smyslu, že ty křivky jsou pod 100, což je ten normální období minulého roku. Takže celkem všude jako dochází ke snížení reálných mezd, takže ten efekt negativní se projevuje i v té cenové, to znamená mzdové oblasti. Spolu s tím přichází snížení důvěry, ať už to měříme jakkoliv. Tady spotřebitelský indikátor, souhrnný indikátor, podnikatelský indikátor, čili zase tam vidíme to snížení během recese nahoru a opět dolů do negativních čísel. Tady to vidíme v poměru k jiným zemím, opět to zpomalení je viděno i v jiných zemích, se projevuje jako nedůvěra nebo nedostatek důvěry, očekávání. Mimochodem, to vám nemusím vysvětlovat, ale očekávání hrají obrovskou roli, de facto dokonce v některých oblastech víc než samotný vývoj. To očekávání je něco, co způsobuje velké efekty 1, 2, 3 semestry později. Takže ta implikace tady, já bych řekl, nesmíme to přehánět ve smyslu, že jako Češi jsme často dost pesimističtí, takže jsme nedůvěřiví, máme negativní přístup k věcem, ale nicméně je tady signál a ten signál, který je nebezpečný, je, že doposud ty problémy byly převážně ve stavebnictví, na ní se přesunují i do průmyslu a jestliže přijdou do služeb, tak samozřejmě v tu chvíli budeme mít obrovské problémy. Takže nelze očekávat razantní změnu a to znamená, že jak domácnosti, tak podniky budou ostražité a nedá se od nich očekávat, že způsobí konjunkturu tím, že začnou investovat a více spotřebovávat. Takže tady je hlavní otázka, jako můžeme teda růst bez poptávky. Jo, jestli, jak jsme viděli, máme ten problém tady. Ten problém je, že soukromá i veřejná spotřeba velice reálně klesají. Česká národní banka, centrální banka se snaží pomoci tím, že obdobně jako banky v zahraničí, Federální rezerva v Americe, Evropská centrální banka snižuje úrokovou míru a to pomáhá, ale nepomáhá to dostatečně. Takže to, co tady máme jako za problém, je to negativní očekávání u domácností, u podniků a v naší situaci oproti jiným zemím vláda svým přístupem též snižuje poptávku z vládního sektoru, takže nás tyto tři vlastně elementy celkové poptávky tahnou dolů a export, který nás táhne nahoru, není dostačující v této chvíli, aby převážel. Jo? Takže jsme velice závislí na poptávce po českých exportech a
museli bychom mít velice silný růst zahraniční poptávky, abychom dokázali zvrátit to, co způsobujeme v těch třech elementech uvnitř republiky. Takže do konce roku 2012 ty predikce, které my máme a celkem se shodují s ostatními, ukazují, že budeme v recesi, že jsme celý rok v recesi. Já myslím, že postoj vlády se moc nezmění v rámci fiskální politiky, čili můžeme očekávat obdobnou situaci do budoucna. Nedá se očekávat náhlý zvrat v podnikové sféře a z hlediska domácností. Takže jestliže se nevyřeší situaci v Evropské unii ve smyslu schody a nastavení konjunkturních opatření, prorůstových opatření, tak zatím ta situace bohužel vypadá to tak, že bude obdobná tomu, co vidíme doposud. A ekonometrické modely naznačují, že by mělo dojít k nějakému obnovení růstu, ale tady člověk musí dát velký pozor. Ty modely jsou kalibrovány a vytvořeny tak, že po určité době se snaží jít zpátky do takové průměrné velikosti, a když máme tudíž dlouhodobou recesi, tak se snaží jít zpátky někam prostě do mírného růstu nebo alespoň ne recese. Takže ty odhady jsou, jednak se snižují pořád a jednak je tam velká míra nejistoty. Takže fajn, můžeme to vzít jako náznak, že by mohlo dojít k oživení příští rok, ale zase bych nebyl příliš optimistický sangvinik v této oblasti. Takže tam musíme se víceméně spolehnout na to, že buď externí faktory pomohou, anebo že se změní politika, hospodářská politika vlády, což, jak jsem říkal, není velmi pravděpodobné. Takže tady vidíte ta čísla pro rok 2010-2011, je to opravdový růst, který jsme měli. Pro rok 2012 vidíte ten pokles, který my v rámci myšlenkového centra IDEA odhadujeme na asi přibližně -1%. No a pak ty pozitivní odhady na příští rok, a ty jsou někde mezi 0 a 1%. Jak říkám, je tam obrovský rozptyl, obrovská nejistota. Neočekáváme žádnou vysokou inflaci, takže tam by to mělo být celkem to, co očekáváme doposud. A nezaměstnanost očekáváme, že půjde o něco nahoru, že zůstane vysoká, tudíž že nebudeme schopni v krátkodobém horizontu snížit míru nezaměstnanosti, a to bude mít všechny ty negativní aspekty, které jsem naznačil. Takže to shrnutí té aktuální makroekonomické situace je, že nejsme v extrémních ekonomických problémech, není to krize typu 30. let. Ten vývoj reálných mest, jak jsme viděli, je tam pokles, není to obrovský pokles, nezaměstnanost v mezinárodním kontextu není katastrofická, ale je to o 50% zvýšení oproti tomu, na co jsme zvyklí, no, z těch 4 plus procent na 7 a možná víc procent v příštím roce, a to je velký skok. A je to něco, za co musíme si přiznat, si můžeme sami. Ve smyslu, že externí situace nás táhne nahoru, export nás táhne nahoru, ale všechny tři elementy té domácí poptávky nás táhnou dolů. Tam pak ještě je jeden aspekt, který je často podceňován, a sice, že veřejní činitelé svými prohlášeními velmi ovlivňují očekávání. A jestliže ta prohlášení jsou víc negativní, než je žádoucí, než je realistické, tak mohou způsobit recesi nebo část té recese, kterou vidíme, už čistě svými signály. No a pak jsou samozřejmě některé problémy, které bychom si mohli ušetřit, a to je zase pro diskuzi, kterou budeme mít. Takže položme si tu otázku, jakou teda hospodářskou politiku bychom měli nebo mohli mít pro Českou republiku. Co můžeme udělat krátkodobě a co bychom mohli udělat ve střednědobém horizontu. Tak ten první, já bych řekl, aspekt je nekomplikovat snahy o stabilizaci v Evropské unii a v Evropské monetární unii, protože pro nás je to klíčový trh, klíčové chování, čili jakmile tam dojde k problematickému vývoji, je to problematické u nás. Investovat do zvýšení kvality přípravy i dohledu nad programy, které využívají peníze, které k nám jdou zvenčí, to znamená evropské fondy. Co nejvíce omezit negativní dopady v nejistotě rozhodování v podnikatelské sféře a též mezi spotřebiteli, rodinami.
No a potom, já myslím, určitá změna ve stylu přípravy změn hospodářské politiky a jejich komunikace. To je ten signální aspekt, který jsem naznačoval, ale též v tom, jak se ta hospodářská politika připravuje. A když se podíváte do kuchyně, jak se připravuje v České republice hospodářská politika, tak je tam hodně chaosu, hodně zmatku a poměrně vůči jiným zemím stále ještě ne velmi sofistikovaný analytický přístup k věci, což je jeden z důvodů, proč jsem se založil to myšlenkové centrum IDEA, aby to byl netendenční think tank, který dokáže spočítat věci a nejsou spochybnitelné a pak se od nich může odvíjet hospodářská politika. No a myslím si, že co je velmi důležité, a to je taky k diskuzi, že by bylo žádoucí, aby vláda investovala víc, aby opravdu tu ekonomiku začala víc podporovat směrem k růstu, než k tomu poklesu, jak jsme viděli doposud. Ale tam zase člověk musí přistupovat k tomu chytře. To znamená, ten princip, který já zdůrazňuji, že ty investice by měly být efektivní a měly by být do vysoce návratových projektů. Ty projekty, které budou mít vysokou návratnost, tak nejenom, že se splatí dluh, který se vytvoří tímto stimulem, ale budeme na tom ještě lépe, protože ta návratnost je vyšší než ta úroková míra, kterou musíme platit a momentálně ta úroková míra je velmi nízká. Čili splatíme ji lehce a vysokonávratné projekty budou mít ještě další zhodnocení. Tady příklady jsou efektivní investice do infrastruktury, zase musí být efektivní ve smyslu, že tam není korupce, že tam není únik, ztráty a tak dále. No a obdobně do vědy a vzdělávání a můžeme si diskutovat, které další oblasti by do toho spadaly. Pak je to středně a dlouhodobé období. Tady já myslím snížení korupce, zkvalitnění institucionální struktury české ekonomiky jsou velmi důležité body. Ta stabilizace veřejných financí ve střednědobém horizontu, ne tom krátkodobém, ale střednědobém, snížení administrativní zátěže, stále ještě máme velice byrokratický, neefektivní, nepružný přístup k mnoha věcem. No a potom já si myslím, že je důležité též mít jasnou vizi a strategii, že je mnohem lehčí a je věrohodnější z hlediska zahraničních partnerů finančních trhů působit efektivně, když je jasná strategie a vize, než když je to něco, co není dost rozpoznatelné a jasné. Jak s tím souvisí právo? Jsme na právnické fakultě a myslím, že tady je určité poučení z celé té transformace, které jsme měli, že není možné mít stabilní a efektivní ekonomiku bez kvalitního a vymahatelného právního rámce. Já když jsem psal na konci roku 89 tu stať o strategii ekonomické transformace Československa, tak jsem dával velký primární důraz na vytvoření silného právního rámce. A dokonce jsem tehdy radil, aby se nespouštěla žádná transformace, než se vytvoří nový právní rámec a uskuteční se. A bylo zajímavé, že tyto návrhy se nesetkaly s velmi pozitivní odezvou tehdy. A dokonce tam byl jaký praktický návrh, já si pamatuju, že na začátku roku 90 jsme měli velkou sezení v zámku v Kolodějích. Byl tam též jeden právník z Bruselu, který navrhoval, že by zajistil, aby celá skupina právníků z Evropské unie, která se právě tehdy vytvořila, že jo, na základ Evropské komunity, že by přijeli a pomohli vlastně vytvořit právní systém, který by byl náš, ale už by měl elementy právě, které bude potřeba při vstupu do Evropské unie. A to tehdy bylo odmítnuto. Fakt, já si vzpomínám, že jsem se naučil nový termín, který jsem neznal z dětství. Bylo mě řečeno, že je to neprůchodné. Jsem nevěděl, co znamená neprůchodné v tomto kontextu, ale tak to bylo ospravedlněno. Takže druhá věc je ten kvalitní právní rámec. Já myslím, tady, když se podíváme na situace ve vyspělých zemích, je vidět, že je často lepší mít menší počet jednodušších a dobře srozumitelných pravidel, než velice komplikovaný systém. A ten problém, když analyzovám některých těch vyspělých zemích, je vidět, že jsou vysoké náklady na poměrně neproduktivní typ aktivit a zbytečných soudních pří. I ve Spojených státech například. No a pak je důležitá vymahatelnost, kvalitní práce těch vyšetřovacích orgánů, rozumná délka soudního řízení, kvalifikované rozhodnutí a implementace rozhodnutí. Tady jsme ve srovnání, které tvoří
světové kompetitivní index, do jaké míry je právní a regulační rámec podporující či omezující a pro podniky. Jak vidíte, jsme v té části, která je spíš horší než lepší. Takže tady to srovnání není zrovna lichotivé pro Českou republiku. No a pak je tady specifický problém těch transitivních ekonomik, kterým patříme, které přecházely nebo přecházejí ještě z jednoho systému do druhého. A tady ty různé průzkumy, ať už to je Andersonův průzkum na Slovensku či jinde, jsou celkem velice, velice kritické. My sami máme zkušenosti zde. A myslím, že je to jeden z úplně zásadních problémů. Rád bych samozřejmě znal váš názor, jak se na to díváte. Pořádku. Přestanu zde a pojďme do diskuze, když bude pak zájem, můžeme mluvit ještě o jiných věcích. Děkuji. Takže kdo by měl tvořit tu vizi nebo strategii, tak samozřejmě v každém kontextu je to trošku jiné, tak v tom celkovém, tím, že máme demokracii, tak to tvoříme všichni jako občané, tím, koho si zvolíme, no a potom to jasně bude nějaká kombinace formálních veřejných činitelů, no a ve většině zemí je to elita národa, doufám, elita v tom dobrém slova smyslu, ve smyslu, že to jsou ti opinion makersi, lidi jako vy a vaši předchůdci, kteří vlastně spolu určují ten směr, který se ta republika má dát, ale máte pravdu v tom, co jste dodával, ty hlavní činitelé v tomto budou nakonec premiér, vláda samozřejmě, klíčoví členové, lidé z parlamentu a prezident sám o sobě, to je jasné. Jo, pane kolego. Tuto chvíli tam proběhlo další intelektuální cvičení Kolasova zpráva o konkurenceschopnosti. Měl jste čas se podívat na to, co jste skupiny Kolasovy vyšlo a myslíte si, že to je užitečné? Ten neměl, můžete nám osvětlit hlavní věci, možná jsem to zachytil, ale ne. Ne. A bylo nejzajímavější zaprvé, že je potřeba ulevit finančním podnikům. Mm-hmm, jo, dobře, to jsem slyšel. To udělá cestou snížení sociální pojištění příjmu, ale že ho bude hradit stát ze zvýšeného zdanění, to znamená z progrese, větší progrese, zdanění, zvýšení korporátní daně a je tam debatné zvýšení DPH, ale jenom těch nižších položek, než to na nižší, a nejnižší položek, tam mají z 5,5 na 5% na opravě snížili, a byly mají ještě super nízkou věcení jedna. Jo. Jo, tak jsem to zachytil, akorát jsem to neznal pod tím kontextem. Já si myslím, že to je v mnohem rozumné, ale rozeberu to tak trošku principiálně, aby jsme viděli, co tam vidím jako sílu a slabinu. Když to vezmeme z ekonomického hlediska, zase z právního hlediska bych rád znal vaše názory, jestli jsou jiné, tak systém daňový, který je jednoduchý a poměrně málo zatěžující, je dobrý v tom smyslu, že dává stimuly, dává prostě podněty k tomu, aby se ekonomika vedla dobře a jela rychle. Jo? Tak to je jeden princip, to znamená rozhodnout se, kolik daní vybrat, jak velký ten stát mít, učinit ten stát co nejefektivnější a vybírat ty daně způsobem, kdy způsobují co nejmenší distorze, to znamená neefektivnost v ekonomice. Pak je tady otázka, co je ale možné a co není možné. Jsou tady politické problémy, co je možné, a jsou tady ale problémy administrativní, ve smyslu, že například by jsme mohli argumentovat, že by měla být jenom jedna úroveň daně z přidané hodnoty a že slabší sociální ekonomické skupiny lidí by byly kompenzovány přímými transfery. To by bylo optimální, ale někdy to není možné dostatečně docílit.
jestliže to nejsme schopni dostatečně docílit, tak pak je lepší mít systém, který je trochu víc distorzní, ve smyslu, že třeba budeme mít několik skupin DPH, několik úrovní pro různé skupiny výrobků a služeb, protože tím lépe docílíme toho výsledku. No, a já myslím, že Francouzi teďka pod novým vedením vlastně si říkají, ano, je lepší třeba pro úplně základní potraviny snížit to DPH, protože ti bohatí lidi toho tolik nespotřebují stejně, kolik brambor sní ten bohatý člověk, že jo. Ale je potřeba, aby opravdu ty chudší vrstvy měly přístup, které na základě těch transferů by se ten transfer k ním nemusel dostat, mohl být spotřebován na alkohol, prostě cokoliv. Jo. Takže v tom smyslu je tady jiný přístup, který na základě čisté teorie ekonomické nemusí být ten nejlepší, ale je ten druhý nejlepší. A v rámci reality může být tudíž potom ten první nejlepší. Můžu se zeptat, když jste hovořil v té první části o tom, třeba, že v Americe dneska není problém až ta ekonomická krize, ale spíš ta krize nedohody mezi těmi dvěmi tábory. Myslíte si, že to se dá přirovnat k naší situaci, nebo tam jsou odlišné argumenty a tak dále? To je zajímavý postřeh. Já myslím, že jo, když to tak říkáte, já jsem se tím nezamýšlel, ale je to aspoň takové určité úrovni abstrakce, to je. Ta americká ekonomika, jak jsem říkal, pomalu roste. Jim se podařilo bankovní a finanční sektor do velké míry stabilizovat a sanovat, zlepšit. Jo. U nás ten bankovní sektor nikdy nešel do žádné krize, takže je taky v pořádku v určitém smyslu. Jejich problém je problém nedohody ve smyslu, že poprvé v moderní historii se republikáni a demokrati nejsou schopni dohodnout a předáci stran, zvláště republikánské strany, nejsou schopni disciplinárně v určitém slova smyslu podřídit zbytek strany tomu, aby se šlo na určitý kompromis. A to vlastně blokuje rozhodnutí, která normálně by byla uskutečněna a ta ekonomika by mohla vystřelit mnohem rychleji. A i podnikatelé na to poukazují a snaží se nyní svým tlakem přimět obě strany, aby se dohodli. Takže v tom smyslu je to politický problém víc než ekonomický. U nás taktéž z jiného pohledu, jak jsem naznačoval, nejsme příliš zadluženi, jsme jedna z nejméně zadlužených zemí v Evropě, máme poměrně nízký deficit, máme dobrou pracovní sílu a všechno, a přesto si jako jediná země v regionu jsme se zavedli do recese, kde bychom mohli mít přinejmenším mírný růst. Takže v tom smyslu na této úrovni je tady obdoba, ano. Jo. Ten problém je dvojího typu. Ano, jedno je, že někdy představitelé příliš straší, když například říkají, že jsme nemůžeme se dostat lehce do situace Řecka. A to je přehnané. Abychom byli v situaci Řecka, to by jako vyžadovalo velice velké kroky nezodpovědné, které bychom ani v krátkodobém horizontu nebyli schopni uskutečnit. Takže to je příklad, kde prostě je příliš negativní signál, který je vyslán obyvatelstvu a obyvatelstvo někdy reaguje přílišně. Ten druhý příklad, který jste dával, je trošku z jiného soudku, je důležitý ve smyslu, že jestliže oni říkají, že ta situace bude lepší, řekněme růst 2,5%, tak možná navodí pozitivní atmosféru mezi lidmi, ale ten problém je, že to oni potom používají v rámci předpokladů, kolik se musí zdanit, kolik se může kde utratit. A jsou překvapeni, když se vlastně ten výsledek dostavuje mnohem negativněji a potom jsou často škrty, které jsou plošné nebo ad hoc opatření, která tu ekonomiku víc ochromí, než kdyby to byl promyšlený střednědobý strategický koncept, který se uskutečňuje. Jo. Krátká poznámka pro současné vlády, pokud jde o úspornou politiku, jestli
to má velmi negativní dopady, které právě třeba jsme se dostali do první recese, a nebo jestli to může mít nějak pozitivní, protože třeba v tom, že jsme měli jako velmi tak já. Jo. Ne, samozřejmě je tam pozitivní efekt v tom, že finanční trhy mají rády země, které jsou fiskálně zodpovědné. Jo. Na druhé straně, oni jsou strašně fikané, ty trhy. Jo. Takže vezměte si, já dám extrémní příklad. Řecko bylo až do doby, kdy se dostalo do té krize, bylo hodnocené A- ratingem, čili velice kvalitní, bonitní země. Jo. Najednou přes noc začne být hodnocené jako junk, jako prostě nejhorší kategorie. No přes noc se v Řecku nic nestalo, to je ta samá ekonomika. Jo. Takže vidíte, že prostě ty analytici a ti, kteří hýbají mezinárodním kapitálem, najednou, je tam takový stádový instinkt, prostě najednou si řeknou, tahle ta země, pozor, pozor, a všichni odcházejí, nikdo tam nechce zůstat poslední, takže je to úprk. A to samo způsobuje samozřejmě obrovský pád, propad v tomhletom. Takže člověk musí dát pozor, jak se ty finanční trhy chovají. A v našem případě je tady, musíme vybalancovat dva aspekty. Jeden, že nás mají rádi, protože jsme úsporní. A druzí, že si říkají, pojďte se, je to jediná země, která je v recesi a není schopná se z té recese dostat. Už je tam dlouhou dobu. Takže oni mají taky rádi země, které jsou úspěšné, konjunktura. Jo? Takže kdybychom mohli mít konjunkturu a být fiskálně zodpovědní, tak bychom byli darling, jo? Miláčci všech finančních trhů. Teďka jsme jako tak trošku na hraně a sice si můžeme půjčit za velice nízkou úrokovou míru, a to je výborné, ale na druhé straně si musíme dát velký pozor, protože zítra najednou můžeme být ty pariové, které nikdo nechce. Ještě si můžu navazovat na tu otázku. Jak vůbec vnímáte roli těch ratingových agentur? Je to něco, co pomáhá, nebo spíš ještě? To je strašně zajímavé, to bych taky rád viděl jako váš názor na to. Jsou to vlastně soukromé podniky, soukromé firmy, které půjdu trošku mírně do minulosti, aby jsme měli ten kontext, kdy v rámci vytváření těch nových finančních balíčků a finančních instrumentů během minulého desetiletí hrály velkou roli v tom, že tyto netransparentní instrumenty finanční byly těmito ratingovými společnostmi hodnoceny a často byly hodnoceny jako nejbonitnější, nejkvalitnější typ investic a pak byly dány ve velkém množství do oběhu po celém světě, včetně Evropy, zvláště teda západní Evropy. No a všichni se spálili, když se zjistilo, že to byly velice nekvalitní, často nekvalitní finanční instrumenty. Ratingové společnosti nebyly potrestány. Já tady mám dokonce jako osobní příhodu můj bývalý student, který je nyní významným profesorem na Princetonské univerzitě a shodou okolností byl tu dobu hlavním ekonomem na ministerstvu financí americkým, nyní je hlavním poradcem Obamy, Alan Krueger. Byl tehdy, jak jsem říkal, hlavním ekonomem na financích v Americe, tak jsem se s ním sešel shodou okolností na konferenci ve Washingtonu a říkám, Alane, co budete dělat s těmi ratingovými společnostmi? Říká, neboj se, máme to připravené, ty teďka dostanou pořádně, protože máme všechno připravené, nic se nestalo. Tak jsem ho viděl o půl roku později, že byl už se zpátky jako profesor na Princetonu a říkám, co se stalo, Alane? On říkal, no víš, jako dostali jsme z Bílého domu příkaz, aby jsme dodali 5 nejkřiklavějších, největších, nejhorších případů, co se stalo během finanční krize a zbytek se neprotlačí kongresem. No a ratingové společnosti nebyly mezi těma 5 nejkřiklavějšími, nejhoršími, takže doposud jako se nic nestalo. Teďka pojďme dopředu a uvidíme, že nastane hospodářská krize a jsou to ty samé ratingové společnosti, které snižují rating Španělska, Itálie, Francie, Spojených států. Jo? Takže jedním z hlavních otázek, a já to nyní řeším právě v rámci taky výzkumu, který děláme na Kolumbijské univerzitě v centru, které tam vedu, a jak vlastně by měla vypadat ta architektura instituční světové ekonomiky, ve kterých jsou instituce typu ratingových společností, ohromně významně silné, mají obrovský dopad a přitom malá kontrola jakákoliv a jak jsme viděli, též velice malý postih. Ekonomiku budoucnosti, eventuálně z komunistické strany do vlády.
Víte si, to je zapeklitá otázka. Já, jak víte, jsem přesvědčen, že prostě komunistická strana v té podobě, ve které je, by do vlády neměla být vpuštěna, že by se měla transformovat, protože jsou úplně základní otázky. Jsou tam samozřejmě otázky politicko-filozofické ve smyslu omluvit se za minulý režim a tak dále, ale jsou tam důležité ekonomické otázky, například ta strana stále ještě nepřijímá soukromé vlastnictví jako jeden z hlavních typů vlastnictví, situace v NATO a tak dále a tak dále. Na druhé straně realisticky, co se stane, jestliže vstoupí do vlády, nevím. To je těžko odhadnutelné, nikdy člověk nevstoupí do té samé řeky dvakrát. To víme jak z kontextu našeho, zde v České republice, tak i jinde, že svou pracovitostí jsou členové této strany někdy mnohem výkonnější než členové jiných stran, takže si dovedu představit, že budou velice efektivní na různých úrovních. Ale je to, myslím, že otázka opravdu filozofická, protože v té oblasti další je těžko předvídat. Já myslím, že to trošku závisí právě, kde v té vládě ten člověk působí. Já si myslím, že když mluvíme řekněme o premiérovi nebo o prezidentovi, tak si myslím, že by to měl být člověk, který je vizionář ve smyslu, že je schopný opravdu mít silnou, jasnou vizi, ospravedlnit jí, opravdu jí být přesvědčivý, být schopen z toho vytvořit strategii. Ale samozřejmě ten celý tým by to měl být. Já si myslím, že se podíváme na dobře fungující vlády jinde ve světě, tak většinou to jsou jednotlivci, kteří mají ten leadership, tuto schopnost, ale jsou též profesionálně na výši a tudíž jsou schopni řídit jednotlivé rezorty, jednotlivá ministerstva. Velmi důležité, co se často podceňuje, je schopnost týmové práce, aby ta vláda opravdu jela pozitivně. My jsme si to de facto vyzkoušeli během působení této vlády. Vzpomeňte si, když začínala, tak jsme si všichni říkali, je to nejsilnější vláda v moderní historii této republiky. Ať už souhlasíme nebo nesouhlasíme, ze které části politického spektra přišla, bude schopná vytvořit podmínky pro reformy, které budou propracované, dají se opravdu dobře uskutečnit a tak dále. No a nakonec je to jedna z nejslabších a nejnestabilnějších vlád, které jsme kdy měli. Takže ta očekávání často nejsou splněna. Myslím, že též je důležité se zaměřit ještě na tu skupinu, která je přímo pod tím, to znamená kvalitu státního aparátu, státní správy. A tady myslím, že máme co dohánět, máme tam jednotlivce, všichni známe jednotlivce, kteří jsou ve vládě, ve státní správě, kteří jsou vynikající jednotlivci a tak dále. Ale myslím, že v tom průměru málo investujeme do toho, aby tam opravdu byla kvalitní skupina lidí. Ani vlastně nemáme školy, které by se podobaly školám, ať už to je ve Spojených státech, v Anglii, nebo ve Francii, nebo kdekoliv jinde, kde školíme a doškolujeme pravidelně, prostě všude tyto lidé chodí na doškolování a tak dále, aby se udrželi na výši. A je to důležité už i v té interakci se soukromým sektorem, ať už je to v oblasti práv, nebo v oblasti podnikání. Je to úplně jiné, když máte protějšky ve vládě, kteří jsou stejně vzdělaní jako vy, vaši spolužáci, a stejně dobří, akorát, že prostě chtěli jít do veřejného sektoru místo do soukromého sektoru, než když tam máte někoho, kdo opravdu není na té samé úrovni a není vám dostatečným protějškem. Ať už v tom pozitivním, kooperativním smyslu, anebo v tom, že na vás mají dohlížet, když jste podnik a zajistit, že se nechováte například monopolisticky a tak dále. To je otázka. Já popravdě řeknu, že jsem se zatím vůbec nerozhodl.
Mnozí kandidáti mě oslovili a mluvím s nimi, ale zatím jsem se rozhodl, že jsem si ještě nevybral, koho bych volil, ani jestliže někoho podpořím, koho bych podpořil. Jo. Otázka. Ano. Otázka, jestli je Čína a její rychlý růst udržitelný nebo ne, a zvláště v kontextu toho rozevírání nůžek, rozvrstení příjmu mezi bohatými a bohatství mezi bohatými a chudými. Je to jedna z nejdůležitějších otázek, já myslím, kterou jsme konfrontováni. Ten první aspekt je, že Čína opravdu, jí se podařilo něco neuvěřitelného, a sice, že je to obrovská země, která byla schopná růst velice rychle z roku 78, čili 35 let. No. To se podařilo některým menším ekonomikám, samozřejmě Japonsko je velká ekonomika, ale byla má, když začínala, Korea, Singapur a tak dále, ale nikdy tak velké zemi, jako je Čína. Je to důležité si to uvědomit, protože kdykoliv Čína vstoupí na jakýkoliv trh, tak ho ovlivní obrovským způsobem. Ceny klesají a tak dále, čili to není jednoduché pro obrovskou ekonomiku, která se nemůže řídit cenami, světovými cenami, protože je přímo ovlivňuje, aby si udržela tak dlouho rychlé tempo ekonomického růstu. Takže to se jim musí nechat, že to opravdu jako se jim podařilo. Na druhé straně je jasné, že ta ekonomika nemůže dál růst tak, jak rostla, že zpomaluje, a že budou se muset přeorientovat na domácí poptávku. Ta světová poptávka už nemůže být tak velká vzhledem k té zvětšující se ekonomice Číny. A tam právě ty reformy, které nyní jako jsou potřebné, je otázka, zdali je zdolají nebo ne. A je zajímavé, že když se o této problematice bavím s lidmi z různých oborů, tak ekonomové jsou poměrně sangviničtí, pozitivní, ale političtí vědci jsou poměrně negativní nebo aspoň vyjadřují velkou míru nejistoty. A říkají, že vůbec není jasné z hlediska ať už teorií nebo zkušeností jinde, že ten manévr přechodu na demokracii, i když postupně se jim to daří v rámci mnohých jako aspektů chování, že bude jednoduchý a že tam nedojde k velkým střetům a nepokojům. Mimochodem, tam jsou velké nepokoje, akorát, že nejsou často v médiích, že nejsou viditelné. Takže lidé, kteří to sledují, kteří tam jsou, nám často říkají, že já studuju Čínu, já tam jezdím pravidelně, že v městech, i v velkých městech, 5, 7, 8 milionů, malá na čínské poměry a velká jinde, jsou často velké demonstrace a často jako se tam dochází k velkým nepokojům a není to něco, čeho jsme si vědomi do té míry, jaké bychom měli. Takže je tam otazník a já si myslím, že oni se snaží, že si to jsou vědomi a že jsou si ale také vědomi, jak složitá situace, v jaké složité situaci jsou. Jo. Je trošku hlasitější, jo? Ano, ne, Čína měla obrovskou výhodu, ano, že ta obyvatelstvo závislé, včetně teda dětí, bylo poměrně nějakou dobu menší, protože bylo jenom jedno dítě. Teďka se to samozřejmě odráží v produktivním věku, kdy mají poměrně málo lidí. A obyvatelstvo stárne, proto rychle mění svoji populační politiku, ale bude to určitou dobu samozřejmě trvat, ještě demografický trend se změní a přenese. Takže je to pro ně velká výzva a spolu s tím je tam samozřejmě to, že vidíme velkou nerovnost mezi počtem mužů a žen, chlapců a dívek a potom mužů a žen, a tam jako se
velice rozcházejí názory, do jaké míry to způsobí explozivní situaci v reprodukčním věku a nebo ne. Já mám kolegu na Kolumbii, který má velice zajímavou pozitivní teorii, kde říká právě tím, že tam ti muži budou muset soutěžit s poměrně menším počtem žen, tak budou velice podnikaví a budou velice tvrdě pracovat, protože v tom kontextu kulturním ten muž musí něco nabídnout, aby byl žádoucí. Takže ten to vidí pozitivně. Ale zrovna tak tam je spousta teorií jako předpokladů, že to bude negativní. Takže je to, já myslím, velký oříšek, ať už se to obrátí jakýmkoliv směrem, bude to mít pravděpodobně i vliv na sousední ekonomiky, protože imigrace a tak dále bude s tím spojená a Čína bude v tu chvíli pravděpodobně velmi silnou zemí a bude řešit problémy nejenom uvnitř, ale přinejmenším regionálně. Jo. Já si jsem chtěl vrátit trochu k problematice těch daní. A to vlastně... Co zaznělo v těch otázkách Václava Moravce nedělný. A to, že vlastně v České republice je obrovský rozdíl mezi zdaněním podnikatelské a nepodnikatelské vlastně sféry. Uh-huh. Ten odhad, jak vypadá to reálné zdanění, tak byl snad, že podnikatelská sféra je zdaněna 20% a nepodnikatelská prakticky 40%. A jestli tenhle nepoměr je nějakým způsobem jakoby celosvětově standardní. A nebo jestli je to jenom nějaká česká specialita a v případě, že je to jenom česká specialita, tak jestli je to nějakým způsobem dlouhodobě udržitelný, anebo jestli je to něco, co bude zapotřebí asi brzké době. No, jestli je to udržitelné, bude, já myslím, politické rozhodnutí, protože ta situace je na základě politického rozhodnutí. Jedna z koaličních stran ODS to velice preferuje. Ale je to, z ekonomického hlediska to není žádoucí. Z ekonomického hlediska žádoucí je opravdu rovné pole, prostě jo, férový přístup k tomu, aby každý měl stejný. Je pravda, že v některých situacích dává smysl, jestli například je země, kde z nějakého externího důvodu nebo přechodu, jako transformace, kterou procházím, jestliže je tam velice málo podnikatelů nebo velice málo malých a středních podniků, tak se někdy dává dočasná podpora na podnikání určitého typu. Ale je to za účelem toho, aby se ta mezera zaplnila a potom zase ten princip by měl být, že všichni mají stejný přístup, stejná práva a pravomoci. Takže tam bych neviděl jako něco žádoucího dlouhodobě, protože způsobuje distorze. Kdykoliv máte nerovnosti toho typu, tak se chování mění a lidé prostě jdou, ty podněty tam jsou. A není důvodu preferovat jeden typ ekonomické aktivity oproti jinému, když to není spojeno s kriminalitou nebo něčím jiným. Já si myslím, že by bylo žádoucí. Otázka byla, jestli bychom měli mít školu tak jako ve Francii a v jiných zemích, kde se školí špičkoví úředníci nebo úředníci se školí špičkovými metodami a jsou vybíráni. Já myslím, že ano. Já myslím, že je to tak důležité. Zase, když si vezmeme ten základní filozofický princip, tak ten typ hospodářství, který máme, samozřejmě zdůrazňuje fungující konkurenční trh. Ten, když funguje dobře, tak mnoho věcí vyřeší optimálně, ale ne všechno. Jo, jeden z důvodů, proč se na ekonomii učí víc než jeden rok ekonomie, že po prvním roce rozumíte tomu, jak funguje konkurenční trh, ale ta realita je mnohem složitější a je potřeba chápat, jaká je optimální vládní intervence v ekonomice a tak dále. A tam já myslím, že právě ti, kteří to potom uskutečňují, to znamená ta státní správa, by měla být velice na výši a ty země, které dlouho působí v tomto typu hospodářství, si vypracovaly různé metody. Buď to mají speciální školy, často mají speciální školy plus speciální programy v rámci normálních škol,
jak říkám, speciální exekutivní vzdělávání, každoroční a tak dále a tak dále. Je to potřeba, protože jinak, jestli ta státní správa nefunguje dobře na základě nedostatečného vzdělání do přístupu k informací, schopností je využívat, tak to má obrovský negativní efekt, zpomaluje to všechno v celé ekonomice a je to deprimující. Myslím, že to není to jako asi dobré vzdělávací instituce, která by ty úředníky připravovala, protože to je to, co nabízí ten trh práce. Ono právníků je, jsou erudovaní na to, aby přišli na ten úřad a mohli být těmi dobrými úředníky, ale vyplatí se jim dělat něco jiné. Tam to se zní, myslím, o tom, jak je to ve státní správě, to není úplně lukrativní, pokud má člověk vyšší ambice. Takže spíš než pít, že vzdělávací instituce hledá problém. Tak samozřejmě, když se na to podívíme, jak to funguje v těch, řekněme, poměrně dobře fungujících ekonomikách, tak je to souhra věcí. Je tam samozřejmě, že státní úředníci jsou poměrně dobře placeni. Samozřejmě ne tak placeni jako v soukromém sektoru v průměru, ale poměrně dobře, mají definitivu většinou. Jsou to lidé, kteří inklinují k veřejné správě, to znamená, mají určitý ideál, někdy je to dáno z rodinného prostředí nebo jinak, takže je tam autoselekce, určitá selekce lidí, v pořádku, že někdo chce dělat akademickou činnost, někdo veřejnou, neziskovou a tak dále. A pak je tam často i v rámci životního cyklu, vidíme na právnicích, to je dobrý příklad, v různých zemích, že působí v soukromém sektoru, pak jdou a působí ve vládním sektoru nebo neziskovém sektoru řadu let, pak se třeba zase vrátí zpátky. Jo. Americký velvyslanec v České republice je právník a půjde zpátky do nějaké právnické firmy, až skončí svoji činnost, takže to je zcela normální. Často vidíme právník, když už si bereme ten příklad, že při své činnosti v soukromém sektoru, že například dávají den v týdnu nebo v měsíci na dobročinnou činnost, že působí gratis v nějakých oblastech, kde je potřeba pomoc s právnickou radou a tak dále a tak dále. Čili ten průnik může být různými způsoby a de facto ty společnosti to akceptují a de facto to i podporují. Prosím. Já bych se vás zeptal na váš názor na ekonomickou analýzu práva. A jestli si myslíte, že by větší spolupráce akademických právníků a ekonomů mohla vést k tomu, že se odstraní nějaké ty problémy, které jste jmenoval jako zbytečná regulace, příliš vysoké náklady při soudních jednáních. A pokud ano, chystáte se v rámci CB například vytvořit relevantní program, případně přijímat více právníků do našeho běžného programu? Je to jako zajímavá myšlenka, asi rozhodně spolupráce v této oblasti, anebo přístup, který kombinuje ekonomii jako vědu, její poznatky a právo a řekněme další politické vědy, sociologie a tak dále, je optimální. A vidíme to často zase v těch zemích, kde už je to déle etablováno, jak to funguje, tak buď to je děláno tak, že je obor jako třeba ekonomie a právo, který je dohromady a řada lidí prostě studuje tyto dva obory dohromady. Někteří dokonce mají tituly v obou oborech a pak působí ať už akademicky nebo ve vládě nebo jinde v této oblasti. A je to vlastně poznání a uznání toho, že oba obory jsou hodnotné, ale je to mnohem hodnotnější, když je tam synergie a využívá se poznatků a teorií a tak dále z obou oborů. A de facto, když vezmu příklad ze Spojených států, tak ty nejlepší, nejslavnější soudci jsou často soudci, kteří používají velice silně ekonomické myšlení, navíc ke svému jako právnímu základu a jsou potom často imitováni a využíváni a tak dále. Takže rozhodně jsem proto, ten model, jak by to mohlo být děláno, je různý. My na CERGE učíme poměrně malý počet předmětů, protože to je velice malé pracoviště, ale rozhodně jsou tam disertační práce, jsou tam lidé, kteří se tímto zabývají. Bylo by mnohem žádoucnější, kdyby jich bylo víc, ale to by muselo pak souviset s nějakým rozmachem instituce, který zatím není možný. Ještě jedna zelená otázka. V krizi, ať už třeba vstývat nějaký, který se teda sledal v životní
musí uložit na okresu společnými na lopatky. A to i Tomáš Sváč, který poslední pokoli kampus, takže ukazuje na některé problémy. Základy, které je to jaký je váš názor? Já to nevidím nezbytně jako krizi, já bych to nazval takhle, že jsou oblasti ekonomie jako finance, finanční analýza, které příliš spoléhaly na určité předpoklady, jako že finanční trhy ve vyvinutých ekonomikách typu Spojených států způsobí poměrně perfektně, protože informace se předávají okamžitě, není tam žádné prostě oddálení a ukázalo se, že tyto modely nejsou dostačující v situaci, na které jsme došli. Na druhé straně si musíme uvědomit, že ta finanční krize částečně nastala proto, že došlo k velkému pokroku inovacím, vynalézavosti. Čili tam byl obrovský pokrok, jak se například dají tvořit nové finanční instrumenty. A de facto regulátoři byli krok za těmi, kteří vynalézali ty nové instrumenty. A tudíž došlo k tomu, že vlastně tam nebyla dostatečný dohled, přehled, regulace a tak dále. Jo. Takže to vždycky bude. To je součást jakéhokoliv společenského jevu a na to se musíme připravit. Nejlépe tím, že ta státní správa se v této oblasti bude dostatečně silná, aby ti lidé, kteří regulují, vlastně byli též na tom orbitu a sledovali přesně, co se děje, i když to je velmi, velmi složité samozřejmě. Pak jsou oblasti jako makroekonomie, které, jak jsem už říkal, nezdůrazňovaly například fiskální politiku, ale také ty modely teoretické, které se používaly, neměly dostatečně vyvinutý právě finanční sektor. Jak funguje finanční sektor, jak je jeho vztah vůči fiskální, monetární politice a tak dále. Takže to se nyní velice jako studuje a tak dále. Takže ano, je tady oblast, která byla nedostatečně vyvinutá, ale myslím, že to není odlišné od jiných oborů. Politická věda neočekávali tyto věci, neočekávali, že skolabuje komunistický systém. Když to očekávali, to očekávali už 40 let předtím, než skolaboval, což nebylo dost použitelné. Že jo. Byli lidé, kteří říkali, prostě to nevydrží. A když to říkali v roce 1930 o Sovětském svazu, tak to nebylo velice, velice použitelné. Čili ano, jsou tam nedostatky. Jestli je to krize, tak bych řekl, je to spíš krize typu, že je to studená sprcha a že spousta mladých ekonomů se nyní zabývá tím. George Soros dokonce dal velké peníze dohromady s dalšími, aby vytvořil institut pro nové ekonomické myšlení, takže lidé hledají nový způsob modelování, přístupu a tak dále. Takže já bych očekával, že prostě postupně uvidíme přístup. Já jsem založil a vedu teďka to nové centrum na Kolumbii, kde se zabýváme, jak vlastně optimálně řídit celosvětovou ekonomiku, když je tak globalizované, jaký typ institucí je dostačující, potřebujeme novou měnu, nebo dolar bude dostačující, bude Světová banka, OSN, měnový fond dostačující, potřebujeme další instituce, co dělat s ratingovými společnostmi a tak dále. Takže jsou tady obrovské výzvy, vůbec o tom jako nepochybuju. Nemyslím si, že ten způsob myšlení, logického myšlení, který si ekonomie široce pojatě, ekonomie vyvinula, že je špatný. Akorát, že je potřeba ho stále dále propracovávat, dále ho jako posouvit. Průnik například psychologie ekonomie nyní v té behaviorální části je velice dobrým příkladem jako nové revoluce, která se vyskytla i před už touto krizí a bude dál pokračovat. Předám. Tak doufám, že ta krize, která tady je, takže do budoucna možná se budeme velmi trošku optimističtější. Přesně tak. A vydání nebo počítat pět někdy, nám se nás zavítá, zavítá ty grafy, budou trošku povědější. Ano, přesně tak, že to bude nahoru, jo. Tak, díky, zkrátka, díky, zkrátka.